the nightmare. Takže lidi, jdeme tady na věc. Tady tohle stojí na hra Mutant. A já budu hrát Reaper Haskus. Ten Recrovision se nebyl zrovna dvakrát špatný. Můžu to zase pokud nahrávat to. Ten Recrovision to. Pokud nebyl s Recrovisionem. To se začalo nahrávat. To určitě nebude zvlášť nějaký problém. Second Son. Já budu zkušet říct novou hru. Zkrání to musím. Ale nastavím hlasitost. Nastavím asi hlasitost nám. Tak to je ten mutant, teď je ten chlapy. A jsi zvící. Zase byla pěč. To nahrávání, když to běží, protože se to zmůžilo. Když to zrovna moc zrovna, když to nahrává, to nechce něco. Tak, jdeme na hry. Máš nízký hod pokračuj. Ale to je to malé na teď. A budu nastavovat myš, protože tu myš potřebuji nastavit, protože jsem mi snažil sledo otáčelo myší. Tak nastavení. A dám tady teda ovládání a grafika na potřebuji nastavit to, aby šlo nastavit myš, no. Že ta myš má být rychlejší, no. Ale možná to budu udělat nějak jinak, no, tak já nevím, to bude. Ještě to třeba nějak půjde nastavit. To teda pomohlo, no to tím otáčet. To vyšší. Tak to je škoda. Škoda to je. Je to zvláště pomohlo prostě, jo. Tady otevří, ale nebudu to ne. Tak ono by to mělo jít nějak udělat, takže. Ale na stranu nic musím ještě jednou. Podělal jsem, jestli by tady nebylo někde nastavení myší.
do spoilers at all. Dobrý, no, jako, tak bylo by dobrý, kdyby to šlo teda rychle, jako, protože, no. Takhle to otáčím celou věčnost, prostě, no. A to je na tom nějakou jdu, no, to je možná tady ten, tady ta rabi, to bude možná být špatná, ale... Otáčí tou myší, no, to je takový hnědá. Tak by to bylo v pohodě, jako, no, ale tady je nižší, nejtráte, to je problém, teda, no. Udělám to, že tady pro tuto hru si tu myš nastavím taková byla rychlejší, no, takže tady dám pauzu a nastavím to taková byla ta myš počítači rychlejší a zkusím, jestli to bude nastavit, jestli bude být nějaký vliv na to, no. Takže to jde zkoušet. Pak se tady nekřejí podle věc, ale to je jenom úroveň. A myslím, že jako to půjde, vidíme. I'm Robux. Nebo Robux, to zpěl si za tu. Robux. Robux. Ale Robux se říkají na technopádě, že je v klubech. No. Zjezdenu. Sing. Zdravím do toho, no, už se mi tak. Tak jdeme do toho. Dobrý, no, tak už by to šlo nějak rychleji, tak zastaví se nám. A tak je to lepší. Ale já bych to nechcel asi. Thank you.
Sen ging da hin und fängt an. Alles mit da. Ich hab gedacht, dass ich bin ja so warm, dass ich den Reaktor eingestellt. Das ist aus dem Betrag, wenn du sagst, das ist ein Second Boy, no, I'm crazy. Popeńce prostym piekiem. Co ja miałem? Tutaj tam popeńce. Tak, jak tak jak. No, muszę mieć spadnik. Tak, tutaj to nic spadnę. Mamy to proste. To pobycie, paczka. Jak się tak się normalnie, po prostu. Facebook.
nastavil hlasitost. Takže můžeme nastavit trošku. Se pořád upravuje akorát. Když to pořád upravuje za okolice a zbraně přibývají. A co se týče víc, tak... Dneska veteránové zbraně a v celou kasi se zdrží o občas. Let's do it.
Granate geht es hier. Já si budu teda nahrávat tu hru, tu jak se jmenuje to. Dobrý, tak rádi, tady to je všechno tady do mě, pro vás Raiderem. Já už tady to více teďka tady nějak nahrávat nebudu, ale mě hry mu tam, protože mi nejde tam již, takže toho více už nahrávat nebudu. A tady ještě jednou hru. A budu hrát teda ten Red Faction. Tam má pončerně, dobrý. Takže to budu hrát, no. On to vypadá jako Riddick, no, ale tady to s tím mutantem, no. To je zajímavý to. Tady je mutant, to je tady ten, jak jsem je zajímavý, no. Akorát, že lidi, prostě tam bych se mi brání v pohledném hraní, ale jinak budu teda, ještě předtím, když budu hrát ten Red Faction, tak budu hrávat nějakou jinou hru. Nějaké jiné hry, ještě. Předtím, prohledám CDčka z různých časopisů a koukám se právě, co tady nejdůležitější za hry. A koukám, co by mě třeba bylo, takže to vždycky nic třeba vyzkouším. A no, to je jedno těch svých časopisů nekvalitní, na těch CDčkách těch časopisů. No tak takový den je třeba nastavovat a upravovat, ale tak to nevadí. Lidi, já řeším si sami teda musím rozloučit. Když se to upravím, tak to upravím. Když tak vám to jen ukáže, když to jde. A pokračuji dál prostě. A tak se lidi tam mějte. Protože teďka si se tady ode mě odrežím, to dám všechno. A mějte se to lidi, čau. Dávajte hrusy, dávajte lidi lajky, dávajte lidi komentáře. A odběry dávajte. Pojď, ještě nejste mým odběrate. Takže lidi, já odrežím se s vámi, protože teďka se to učím ze hry Mutant. Если не имеется, то все, что здесь